Až zazní tenhle zvuk, přesunete se k dalšímu stolu, kde možná čeká vaše budoucí drahá polovička. Jo, tak já jdu domů. Žádný takový. Nemáš nic na práci, asi osamělý. A hlavně se nedostaneš domů, páč, jsem ti schoval klíče. Jo, jdem randit! Čago, jsem žluťas, nemám čas, máš ráda fofry? Protože jestli jo, máš terno, právě si vyhrála soutěži lásky. Čau. Ahoj. Já jim hlínu. Nazárek, taky tak rád trsáš. Já ne. Ne, vlastně jsem na tomhle hororovým rychlorandění omylem. Tenhle tanec je jen pro tebe. Y'all ready for this? Pověz mi něco o sobě, jaký znamení máš nejradši? Já tohleto. Chuť se může měnit podle minerálů v půdě obsažených. Dokonce poznám, jaký žížaly tu hnízdu provrtali, nebo jaký svinky si v ní udělali hnízdečko a vyvedli mladý. Ty ses naštval. Ne. No, ovšem, tváří se tak. Netvářím. No, možná to je tím obočím. Mý obočí je v poho, tak prostě vypadám. Jakoby v tobě dřímala zloba. Myslíš? Taky možná probudím. Červi, tačí zap nebo něco z popelnice? Promiň, co? Oblíbené jídlo! Nepřemýšlej, střílej odpovědi od boku. Toast? Tak jo, toast. Oblíbená barva. Hloupý dotaz, rudá, jasně. Jakou by si přál mít super schopnost? Umě zmizet, třeba právě teďka. Dobře. Co děláš ve volném čase? Já žádnej volný čas vlastně nemám. Musím chránit ptačí ostrov před útokem zvenčí a to je práce na plný úvazek. Já myslela, že máme příměří. Ne, příměří ne, to nevydrží. Takže když tě nikdo nepotřebuje, máš spoustu volného času. Tak fajn, a máme hotovo. Bojíš se mluvit o svých pocitech? Hele, to, že o nich s tebou odmítám mluvit, neznamená, že mám strach. Odráží otázky na tělo, neobvykle vzteklý. Mluví se sebou, neodpovídá na svoje otázky, čarodějnice, hadr. Výsledkem je, že jsi nesnášenlivý. Jo, ty potřebuješ formulář, abys na to přišla. Snad budeš mít s dalším ptákem štěstí. Nepotřebuji ho, mám na to formulář. Super, tak zlom vás. Užívej samoty. Jo, moc rád. Už odchází jako ztracená loď. Bez kormidla, bez cíle, bez posádky. No, tak dobrou noc!